Další jsem, už jsem o tom dneska mluvila s Janicí a včera jsem to říkala spoustě další lidí, hlavně se včerejška zase tolik nového nestalo. Každopádně nejspíš od nového roku bude platit zákon o takzvaném centrálním registru přestupků, což by měla být strašně velká páka pro takzvané nepřizpůsobivé lidi, kteří by měli přijít do vězení za to, když udělají víc než 3 přestupky, což je asi spoustě starostů, hlavně ze Šluknovska a Mostecka a Ostravska zní strašně fajn. Každopádně, pokud teda se nebudeme bavit o tom, že těm lidem samotným to nepomůže, ani sociálnímu systému to nepomůže, ani já nevím, čemu dalšímu to nepomůže, tak vlastně i každý z nás se dostáváme o kruček blíž tomu, že prostě jednoho dne půjdeme na 6 měsíců do vězení prostě za naprosto absurdní přestupky, za absurdní činy, jako je, já nevím, že se prostě otevřeme pivo někde, kde se to prostě dělat nesmí. A uděláme to 3x a půjdeme do vězení. To zní docela dobře, ne? Jako mě se to moc nelíbí. To. Tady jsou však naše texty, když jste někdo chtěli si počíst doma. Jo, a prý to nebude ale platit pro ty, kteří udělají přestupky v automobilu, jakože třeba pojedou moc rychle na dálnici, anebo tak, což je strašně super, ne? Protože ten dopije alkohol na veřejnosti, tak páchá mnohem větší zlo, než ten dom myškuje na dálnici, ne? Tak jo, nebo ne? My to nevíme. I'm gonna go get some more.